teďka napadá úplně hrozně jako základní otázka, ale nevím, jestli ji mám říkat, ale tak... Určitě se zeptej. Jaký to je být Romem? Záleží, s jakýma lidma se stýkáš. No. Záleží, v jaký sociální skupině nebo bublině seš. Hele, a jakože romská kultura, tak odkud to teda jakoby je? Tak vlastně Romové jsou z Indie. Aha. A odvozuje se to jako na základě jazyka, protože nejsou žádný jiný důkazy, na základě kterých by to šlo vlastně jako dneska už jako vědecky podložit, jiný než ty lingvistický. Jak se prosazuje romská kultura v mass médiích? No, za mě osobně teda si myslím, že se prosazuje úplně jako stylem, že jako umíme tančit a zpívat, dejme tomu, a hrát, ale to je vlastně jako všechno z té kultury. Když to ale jako přitom ta kultura je mnohem bohatší samozřejmě, může jako nabízet mnohem víc věcí. Tak chtěla bych se zeptat, jaká je podpora nebo jakože romské kultury? Romský umění je docela populární, jakože, že je populární mezi majoritou. Jedna z těch věcí, která lidi nesere. Proč Romové odešli z Indie, jsou jakoby různé hypotézy na to. Ale vlastně i jakoby výzkumem jako podobností životního stylu jakoby starších těch romských skupin a toho, jak se žije třeba v té severní části Indie, se došlo k tomu, že jsou velmi podobně, že byli velmi podobní, nebo nejspíš to byla nějaká jako nižší kasta. Dneska jsou to v Indii domové, říká se, že i ten název jako souvisí. A že nejspíš prostě Romové odešli v různých vlnách vlastně z Indie, možná na základě toho, že tam prostě jako vtrhli nějaký kmeny a různý jako další věci. Vlastně to není úplně jako do dneška, fakt nejsou jakoby data, aby se dalo říct, ano, takhle to přesně bylo. Jaký jsou romské pohádky? Jaké jsou romské pohádky? No, úplně ti neřeknu jako názvy, ale často v nich vystupuje v podstatě jako nějaký hrdina romský, který zpočátku zažije něco, co ho trošku jako třeba skolí, dejme tomu nějakým způsobem, no tak vypadá, ale ve skutečnosti přechytračí vždycky toho gádža, který to na něj zkouší. Takže vy máte gádže jako ty nepřítele? No jasně. Ale to bych kecal, to je jako jedna pohádka, o které vím. Proč si Romové stěžují na to, že jsou nezaměstnaní? Já nevím, jestli jsem ten nejlepší člověk, který ti na tohle může odpovědět. Každopádně bych řekl, že za to může nějaký jistý systémový rasismus, který nedává prostě těm Romům, nebo nedává Romům prostě stejné příležitosti, jako dává bílé majoritě, už jenom proto, že prostě se na tebe podívají, ty lidi vidí, Rom, takže ten prostě je takový a makovej, takže prostě Stalo se mi to jenom jednou, stalo se mi to, když jsem šel žádat o brigádu do Alberta. Paní se na mě podívala, změřila se mi pohledem a řekla mi, pro vás práci nemám. No, Romové kočovali z velké části protože jako vyhazovali z míst, kde žili. Jako, to je to specifikum, že ta kočovnost není jako dobrovolná. Aha. No, z velké části to tak bylo hlavně jako ve středověku. Vlastně Romové přišli do Evropy vlastně do oblasti Turecka a vlastně tehdy jakoby Malé Byzance. A vlastně oni měli takový jako příběh, kterým přicházeli, že jsou jako křesťané, které vyhnali z Egypta, takže vlastně z toho vzniklo to jako Egyptians, potenciálně dneska Gypsies. Já mám, řekněme, trochu styky s romskou komunitou. A řekněme, že mám prostě pár kámošů mezi Romy. A myslíš si, že třeba kdybys neznal tolik Romů, tak bys měl víc předsudků? To je zajímavá otázka. Já si myslím, že o moc víc ne, protože já celkově jsem jako dost tolerantní člověk. Tak já si nejdůležitější prostě bojovat s tím systémovým rasismem, který je prostě automatický a tak. Jakože důležitý je, podle mě, nemít takový ten mindset, že prostě, že Romové jsou nevzdělaní a nejsou vzdělávatelní. To je podle mě ten nejhorší mindset, který, jakože Romové mají úplně stejně velký mozek jako všichni ostatní lidi, stejnou kapacitu a tak dále. Ten jejich způsob života byl od té středověké společnosti strašně odlišný. Středověká společnost byla jakoby přísně organizovaná křesťanským náboženstvím, v té ekonomické oblasti těma cechama, kam jako nebylo jen tak jednoduchý vstoupit. Romové do toho nezapadali ani vzhledem, ani vírou, ani způsobem prostě svého fungování, takže byli vždycky jakoby výrazně odlišní. A
to jim jako strašně stěžovalo ten vstup jako do té společnosti a tu integraci už tehdy. No, já jsem zažil třeba takovou situaci, bylo to po revoluci sametové, poněvadž hraju na kytaru, ještě kromě toho, že teďka dělám na památkách, jo? Tak jsem šel hrát na ulici, v podstatě jakoby vydělávat jako pouliční muzikant. Basker. No. A teď jsem hrál jsem jako víc věcí, většinou nějaké jako jazzové skladbičky, jo, s vlastní úpravou. A přišel ke mně Rom a povídá, hele, ty to děláš blbě. Já si myslím, že jako umění obecně je dobrá cesta pro všechny lidi, že podle mě... Zbližuje? Že to ano, přesně, že jako umění strašně zbližuje. Podle mě umění má tuhle jako sílu, takovou jako jedinečnou magickou sílu, že dokáže lidi nadchnout a že si v tom lidi můžou něco hledat. A přijde, že třeba romský výtvarný umění je trošku kýčovitý, ale zároveň strašně jako, že takový ten příjemný kýč, na který se kouká strašně hezky, že to je jako hodně barevný, je tam jako zlatý barvy v tom, prostě takové jako věci, které obecně jako Romové mají rádi. Odkud je to slovo cikán a je to jako v pohodě to Jo, užívat? slovo cikán je ze slova acinganoj, což byla v 11. století nějaká prostě sekta. Byla to prostě skupina lidí, která, někdy se říká sekta, byla to skupina lidí, která vlastně žila takovým jakoby spíš kočovným způsobem života. A protože mezi nimi byli Romové, tak z toho vzniklo to slovo cigán, v němčině Zigeuner, cikán. A vlastně to slovo se etablovalo vlastně za komunismu. Určitě jsou tradiční pohádky, které jsou fakt jako typicky romské. A právě ta západka bývá podle mě takováhle, jakože... Říkat, že je ten šmejt. Říkat, že je většinou ten šmejt, no. To není moc hezký. Nechovali se k nám nikdy hezky, tak jako... Proč se divíš? Mně se poslední dobou jsem teď stával právě docela často jsem právě tady na ten původ, víš, že jako kamkoliv přijdu do práce, nebo teď jsem měl pár pohovorů, prostě jsem hledal něco nového, víš, co projektu. By the way, právě... na to nemají právo, by the way, se tě ptát. Jako ono mě to kolikrát přijde úplně, že prostě proč se na to se ptá, že víš, že nechápu jako, prostě. Že ty jako to do toho jako ním nic není. A hlavně jako víš, ona přijde taková ta otázka, no a co jste vlastně jakože co jste prostě za rasu a já prostě jen ta otázka, se jak se mě můžeš zeptat, pane bože, co prostě do mě skáčete nebo tak. A přijde mi to úplně extrém, víš vždycky, že... Na tohle bych prostě doporučoval buď jako já na to buď to na to neodpovídám, anebo říkám, prostě. že je to komplikovanější prostě. A to je všechno prostě, co k tomu jako je to debilní dotaz. Je to a podle mě to hlavně nelegální dotaz, takže... Co věštění a Romové? Věštění, no jasně, tak tím se dřív jako Romové živili, že když jezdili do těch různých vesnic a měst a tak a právě přinášeli i tady tohle. To spirituálno jako hodně obklopuje Romy a s tím souvisí i to věštění. Dneska je to, už to není tak rozšířené samozřejmě, ale ještě pořád jako najdeš mezi Romy ženy i muže, kteří mají dar věštění a A z ruky? Můžou ti číst ruky. Hodně, já jsem se setkal teda čtením budoucnosti nebo osudu nějakého z karet. Komunisti jako nechtěli uznat žádnou národnostní menšinu, ani tu romskou, jo, fakt prostě ta jejich ideologie byla prostě, všichni jsme si rovni, všichni jsme jako soudruzi a Romové byli soudruzi cikánské národnosti. Jakože ani to slovo Rom vlastně jakoby pro ně vlastně nechtěli uznat. Jako Rom je slovo z romštiny, označuje člověka, Rom je muž, Rom je žena a je to vlastně jako tak, jak Romové od dávna označovali sami sebe. Jo. Znal jsem se i třeba se spolužákama potom, který byli, řekněme, přesvědčení, že že Romové to mají dost daný jako nějak, řekněme, geneticky ten přístup, ne, že by geneticky to byli kriminálníci, ale že geneticky oni jsou takový jakoby víš, takový ty takový ty elementy neudržitelný, jo. Celý tohle se rozpadá ve chvíli, kdy potkáš jakýhokoliv vzdělanýho Roma. A jak vy teda smýšlíte o Romech, jak to máte vy? No, já si myslím, že Romové potřebují, tam by jako se měla prolomit taková ta bariéra, že jo, prostě takových těch předsudků, že jo, zase jako té, jak říkáme teda té bílé většiny, že
Tak oni už Jo. dneska ty předsudky jsou na obou stranách, že jo? Jako z vlastní zkušenosti neměl jsem s nimi problém. Jinak jedna věc snad, co jsem chtěl říct, co mně přijde asi důležitá, nebo taková jako možná poznámka, kterou bych chtěl říct, že v podstatě může pro to udělat něco každý z nás, že to, co každý může udělat, je, že ty, když máš příležitost se s nějakým Romem bavit, tak se s ním běž bavit, že jo? Proč by ne? Ty vlastně tím přispíváš k vymazávání těch rozdílů. A když zjistíš v uvozovkách, že on to je kreten, no tak prostě se s ním dál nebav, ale zkus to zase s někým dalším, že jo? A pak třeba o něj třeba zjistí, že to je skvělý člověk, že jo?